No. Radši ne, radši ne. Už jsem si tě vzal, otázka je, jestli si tě nechám. Dovolením prosím, dobře. Nemůžu, Nikolko. Nikolo, neříkej, nechci. Nemůžu, nebo ti se žeru. Počkej, jestli máš tady takovou tečku černou na tom bílém, tak kde bys byla nějakou pěhu. Chceš si to hodit? Má tu někdo pro vás na to? Na Elišku? Pro vás na Elišku nemám. Tak použijem kabel nějaký. Volnej. Podle které člověk, kterému je omezen jeho osobní pohyb, dělá jak 20 minut hodin, tak musí být hlášen. Tak snad se natáčení neprotáhne. My jim vždycky na chvíli pustíme a začneme počítat ho znova. Tak dohromady co vám takový jiný a ten už byl spoutaný na několikrát, ne? Ale mám to jo, B je polodetail, D je detail a C je celek. To znamená, začneme tím, že bude obraz 1, scéna 1, bude to polocelek, jo, to já vysvětlím potom kameramanovi, to by vysvětlím, jak se to má točit, jo, nastavím ti to všechno. A je tam napsané, co se bude dít, to znamená, Lago jde zprava doleva. Tak, tady máš klapku. Tak, trošku víc doprava, tak. Takhle. No. Tak. Lapka běž před obličem. Ještě moment, já musím zaostřit na Lukáše, protože mám to zaostřit na pozornosti. Miláče. Musíme jít přes to. Ale ne. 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 Ale jo, pardon. Jo, prosím vás, jsem tady správně u čarodějnice? Jsme i bodyguardi. A pravý se prvně lední chlače. Pomoc! Pomoc! Neřvi! Nebudeš na smetaně. Počkat, čarodějnice žere děti? No občas, doma chod. Obvykle dává přednost rostlinné stravě. Gardi. Tak ji připravíme. Odpolední svačinku. Pomoc! Pomoc! Neřvi! Nebo budeš na smetaně. Počkat. Čarodějnice žere děti? Jenom občas, když má chuť. Většinou dává přednost rostlinné stravě. Ale teďka slaví. A co slaví? Právě překonala svůj osobní rekord v počtu zakletých dětí za den. Za 14 děti za 2 hodinky. To je olympijské skóre. To je olympijské skóre. Tak a teďka... Já jsem čekala, to jestli totiž to má říct znova, tak proč jsem to nemluvila. Jo, ty už jsi stopnul, veď, Nikolasi. Ta bude za Lagem někde. To mi jste nepíš. Jo. Lago ti bude držet, levou. Já ji ukážu, až bude čas. Franko, pomůžete to? Že tam budeš mít to 14 dětí. Když ti tohle ukážu, budeš vidět, co máš říct. A které by to nebylo vidět? Lago, takhle ne, drž to jenom levou. Jo. Pravou. A já mám to třeba říct já. No, a nebo Martina. 14 dětí za 2 hodinky. A ať se kouká na Lago, že? Až to budeš mít. Co slaví? Právě překonala svůj osobní rekord počtu zakletých dětí za den. Za 14 dětí za 2 hodinky. A ještě jedno. 14. Počkej, musíš začít Iva. Promiň.
Matka. Jo. Právě překonala svůj osobní rekord počtu zaklatých dětí za den. Za 14 dětí za 2 hodiny. Ivuška, není tam za, jo? Jenom 14. Tak, ještě jednou. Právě překonala svůj osobní rekord počtu zaklatých dětí za den. 14 dětí za 2 hodiny. To je olympijské skóre. Stop. Tak, můžeš? Kamera. Je tam vidět. To nevadí. Kamera. Kamera jede. Kapka pryč. Akce. Pomoc! Pomoc! Neřvič! Nebo budeš na smetaně. Tak, teďka ještě to nestopuj. Už to stoplo? Ještě ne? Tak ještě jednou, jo? Kvůli zvuku, tam něco prasklo. Pomoc! Pomoc! Neřvič! Nebo budeš na smetaně. Stop. Slyšeli? Trošku víc na hlas. Ale jako, slyšíš? Slyšíš? Co to je? Asi už jsme tu. Perníček. Jo, trošku víc na hlas. Ono když šeptáte, tak to nebude slyšet. Já vím. Hele, ještě někdo se zvedni, sedíš na kabelu. Čau. Jsi v podstatě celý omotaný kabelem. No jo, tak noha. Kamera. Počkej, Dominiko, běž ještě tam trochu. K perníčku. No. Neřvi na ní. Nebuďte ani zlý na klapku. A kamera už to nevidí. Jo, klapka je důležitá. Tak. Ale kamera je důležitější. A kamera je důležitá. Ne, možná trochu tam, no. Kamera už to nevydrží. Tak. Můžem. Kamera. Kamera jede. Klapka. Akce. Hurá, už je konec čarodějnice. Hurá. Už půjdeme domů. Doma je taky perníček. Máma ptá, co nám zají perníček. Hurá. Jede. Klapka. Dobrý domy, můžeš jít. Akce. Hurá, konec je čarodějnice. Hurá. Půjdeme domů. Doma je taky perníček. Máma s tátou nám dají perníček. Hurá. Bude střih a bude tam tohle. To bude na sebe navazovat. Jak to odbíháš? Je, to chápu, protože a když to, a to ty perní. Já doufám, že to bude vycházet časově, no. Že se nepřemístí v prostor. Tak já jdu, čau. Nazdar. Jdem maraton. Jednou, jo. Přesně tak. Otevřel si nám oči. Stáhneš si kabel, pozorně, protože konektor to asi nemá rád. Kde se tady začíná mluvit lagotimanštím? Je tady ta čarodějnice, jak to potřebujete, to vás jako baví a řeknu, je naším posláním sloužit čarodějnici a od té doby jedem. Vysává zvuk jenom. Tak, jo, ty nevíš, jak máš zabírat, no, víš? Jo. Já, přesně tak. Tak. Zaber ho? Myslím, že ne. Dane. No. Myslíš, že bude hodně vidět, když nemám na krku ten? Jako vidět to bude, otázka, jestli si toho někdo všimne. No, tak jsem to přesně myslel. Než shlédnou film o filmu, tak o tom ani nebudou vědět. Tak ty promi. Pojď režírovat. Takže... Jak mě tam má zabranýho? Odkud? Tak? Odkud tam máš Nikolasi Lukáše zabranýho? Tak, ale odkud tak? Ne, od hlavy. Takhle? Ne. Dole. Dole ho mám popas. Takhle jo? Popas. No. Nic.
Máte hlad? Já. Ale stekni to rejža. Máte hlad? Jo, ne. Tak běžte do píše a sežerte tu čarodějnici. Ne, který chodí? Počkej, co se chodí? Jo, vidíte dvě? A ona je sama. Jo, to nám rozjíždíš. Prosím tě. Co proti vám zmůže? Nic. Pojďte své síly, tak se vám to povede. Máte hlad? Ano. Jo. Tak běžte do té chýše a sežerte tu čarodějnici. Děkujeme, bratře. Jo, za repu si to. Chlapka. Kamera jede. Klapka. Jak může kamera jet, když tam není klapka? Říká Iva, jste no, vás ani pořádně nekrmí, jasně. Jak s váma zachází? No. Zakazuje nám se koupat. To je fakt. A vyhrožuje nám bičem. Nic jsem nejedla než borůvky. A říká, že si místo nás pořídí samostříl. A mikrovenku. Domácí pekárnu. Tak vidíte. A to vám to za to stojí? Takhle otročit pro někoho, kdo vykořisťuje a zabíjí malé holčičky? Místo, abyste se postavili svému tyranovi a ukázali mu začetého loket? Vždyť jste dvě a ona je sama. To je dobře, ale to je špatně dopadne, protože jsem zkrat prostě nervózní, to je hrůza. Ona je nervózní už jen dopředu a proto se radši moc neučí. Právě, abych měla potřebu vystresovaná. Dobrý. Tak, můžem? Kamera. Kamera jede. Klapka. Tak. Zavřel se nám oči. Jsi volná. Strčpíš domů? Děkuji. Budeš sledovat, budeš to rozvádět. Ale ty nechce mě. Jo, i vám chceme vidět, jak se to zavří. Když nějak jde dolů, tak klidně můžeš tu kameru trošku natočit. Ale hodná. Jo, ale musíte rád. Ty kurči nepřivážeš, taky přivážeš. Vím, že já to někdo jiný, kdo to lechtá. Mě vešlechtovat. A botuj sebe. Jsi zlá? Na tři uzlatěná. Je mrtva. Ale musíš ale to mi to. Ale musíš jen dnes večeři, jo? Lidožroutka umřela hlady. Jedla jenom borůvky. Úplně, úplně tu. Dneska je česká. Jo. Tak to si jsme sledovat, co nejvíc to půjde, no. To je normálně pavián, ten hoří moc je. Je to, no, opička. Tak to je tu pavián. Je to tý no jenže to je strašně blízko ta chlapka. No, potřebovali tamhle všechny tři čísla. Jako... Dál běž. Tak. A, budeme počkat úplně nějakou. Kamera. Tak a ticho děti. Jo! Stop. Tak. Akorát je to divný, když jako nějaký. Pohodě, to si